Pode. Vitor Monstro. Vai, vai. Vai, sát. Levá dva. Do levé pět. Tady je levá dvojka a přijde do levé pět. Do levé pět moc ptá. Pěkně a 50 pravou dva brzdí retardér. 50 pravou dva brzdí retardér. Brzdí retardér. Levá. Do levé čtverečky, tady 70, čas za mostem, pravá 3-4, pravá 3-4 teď, pravá 3-4-80, pravá 3-4-80 a brzdí retardér asi zleva bude, zleva brzdí, zleva brzdí, zleva bude retardér. Levé 3 do pravé 4, ta pravá čtvrka je tam na vrchu na tom horizontu. Pravé 4 a za něm bude 150. Pojď držu, pojď. 150. Pravá. 150. Retardér, ano, retardér. On tady je napsaný retardér, brzdí zleva. Brzdí zleva, brzdí zleva. A za ním 30. Zase bude zleva asi. Tady, tady je. Tady je 50. 50. Levá 2 dlouhá. Levá 2, 3. Levá 2, 3. Pravá 2, delší. Levá 2, delší 50. Levá 2, levá 2 teď. Levá 2. Levá 2, 30. Pravá 2. 30 pravá 2 do levé 4 brzdí, do levé 4 brzdí, do levé 4 brzdí, 70 brzda pravá 5, 70 tam bude brzda pravá 5, 70 brzda pravá 5, 20 levá 3, 50 pravá 5, levá 5, 20 levá 3, levá 3, 50 pravá 2, brzdí levá 9, 50 pravá 2, to je tam, 50 pravá 2, brzdí do levé 9, do levé 9, do levé 9 tečky. Pěkně, pěkně, a 100, cíl, a čento cíl.